Takže já vás vítám na přednášce. Já jsem Lukáš Jelínek. Zjistil jsem, že jsem na Open Outu přednášel naposledy před 7 lety, což mi přijde, že to bylo včera teda, ale jako letí to hrozně moc. A prostě nějaký době jsem měl pocit, že je asi čas připravit nějakou přednášku, která věřím, že by pro někoho mohla být zajímavá. Takže nejdřív se zeptám, kdo používá aplikaci Street Complete? Kdo ví, co je aplikace Street Complete? Kdo nějakým způsobem mapuje OpenStreetMap? Kdo používá OpenStreetMap nějakým jiným způsobem? A kdo ví, co je OpenStreetMap? To asi všichni předpokládám. Tak, takže tady je se něco o mně trochu. Nebudu to moc rozpitvávat, tady si to přečtete. A spíš o mně a o mém vztahu k mapování. Tak za prvý mám rád mapy, že obecně už od dávno věku jsem měl rád papírové mapy, protože tehdy ani nebyly. A mám rád geografické informační systémy, protože třeba ta zmíněná OpenStreetMap, tak je mapa jenom vlastně jako z malého kousku a drtivá většina toho je ten geografický informační systém. To znamená, je to prostě nějaká ohromná databáze, kde jsou uložené informace stylem prvek a souřadnice, nebo ten jeden prvek může být nejenom jako jednu pozici, ale může mít víc pozic, může to být prostě nějaká dráha nebo nějaká plocha a podobně. A nad tím pracují nějaký nástroje. A může to být jak systém tohoto typu, že se používá nějak univerzálně, nebo jsem třeba když si viděl skvělý geografický systém tady pro brněnské výstaviště, protože to je poměrně velký areál a jeho údržba je náročná, oni potřebují vidět, co tam kde je, tak na to mají geografický systém a měli ho už před 25 lety, mám pocit, že jsem to viděl. A takže třeba, když jim tam někde něco odejde, nějaký třeba ventil nebo něco, tak si to můžou zobrazit všecko, kdy tam ten ventil byl instalovaný, jaký opravy prošel a podobně a vědí, kde přesně je a tak dál. Že ten systém je potom velice nápomocná záležitost. Takže to je, proč mám rád ty GISy. Mám rád otevřené řešení, úplně všude, od softwaru, přes třeba právě mapové data, geografické data, přes nějaké třeba písma, fotky a tak dále, prostě i otevřené data a další a další. Co se týká OpenStreetMap, tak nějakým způsobem přispívám od roku 2011. Tehdy jsem vlastně k tomu přišel jako k něčemu, co jsem do té doby neznal. Zjistil jsem, že to je super věc, ale že tam taky spousta věcí chybí. Jo, prostě zobrazil jsem si, že já jsem žil v Kutné Hoře, tak jsem se podíval na Kutnou Horu a zjistil jsem, že tam chybějí i jako poměrně významné ulice. Jsem říkal, to přece není možný. Tak samozřejmě v systémech, jako je OpenStreetMap, tak není nic jednoduššího, než si tam založit účet a ty data tak doplnit. Takže to jsem tehdy v roce 2011 udělal, pak jsem to nějakým způsobem dělal i dál, ale relativně jako málo aktivně, ale postupem času jsem zjišťoval, že jako tady to bych tam přidal a tamto, a tady to je špatně, tak to opravím, tak jsem prostě nějak takhle se v tom pohyboval. A teďka vlastně jako skočím trošku dopředu, od roku 2022 jsem členem OpenStreetMap Foundation, nejsem platící člen, jsem člen člen, který má založený členství na aktivitě mapovací, to znamená, pokud splníte nějaké podmínky, což je aktivita, mám pocit asi 45 dní ročně nějakého mapování, tak můžete mít tohoto členství a můžete volit do správní rady a nějak dál se účastnit toho fungování. Od roku 2023 jsem členem OSM Česká republika, což je zapsaný spolek, který jednak působí jako zastoupení té zmíněné nadace celosvětový a zároveň řeší i český specifika. Znamená, tady jsou prostě nějaké věci, které jsou typické jenom pro naše území a jinde je to vlastně něco nějak jinak, něco jiného. Takže třeba hodně se u nás řeší orientační čísla domů, protože to je prostě věc, která se každý stát si s tím nějak nakládá a postuje, někde to vůbec nemá, někde to mají takhle, někde jinak. Je potřeba k tomu nějak přistoupit, nebo třeba poštovní schránky. Mě tady bylo kdysi na Open Outu, byla přednáška, která byla založená čistě na poštovní schránky
a že se tam děly věci, že třeba pošta posunula čas výběru třeba o hodinu dřív, nechala to měsíce, pak to zase posunula zpátky. Teďka jak tyhle ty změny řešit, protože to se stane třeba v nějakém velikém regionu a všechno to opravovat ručně je neskutečná dřina a otročina, prostě nikdo to dělat nechce. Takže ten spolek je vlastně taková platforma pro tyhle ty účely a vlastně je tam nějaký mailing list a podobně a dá se tam komunikovat a má nějaký vlastní projekty. Teď se dostávám k té aplikaci Street Complete. Dozvěděl jsem se o ní někdy asi v roce 2019, bohužel to teda nevím přesně, ale bylo to před covidem ještě. A zjistil jsem, že to je super věc, že když někde někam jdu, anebo třeba čekám na autobus na zastávce, tak ten čas můžu využít k tomu, že doplním nějaký chybějící data do OpenStreetMap. Tam přišel covid a skoro nic se nesmělo. Nesmělo se na kulturní akce, respektive se nesměly konat, sportovní akce se nesměly konat, ani sport jako takovej letkdy nešel, protože prostě sportoviště byly zavřený. Tak jsem dělal to, co spousta lidí, že jsem různě chodil po okolí a přitom jsem si pustil aplikaci Street Complete a doplňoval data. Postupem času jsem zjišťoval, že třeba nejsou doplněny překlady češtiny a podobně, tak jsem začal něco doplňovat do těch překladů. Do té češtiny je to většinu času přeložený ze 100%, nejenom mnou, já jsem na tom udělal malou část relativně, ale jako je to relativně jako hodně aktivně udržovaný překlad, jiný jazyky jsou na tom podstatně hůř. Ale jako občas je potřeba něco přidat, protože ta aplikace pořád jako funkčně roste. Občas používám i jiné aplikace. Existují další, jako je třeba OSM Go, nebo jako je OSM Bugs, tuším, jak se to jmenuje, který umí zase jiné věci. Jo, třeba OSM Bugs řeší vloženě chyby, protože se tam může stát, že třeba se překrývají budovy, ačkoliv by neměly, nebo se tam někde něco kříží, co by se křížit nemělo a podobně. Takže pokud chcete řešit tyhle ty problémy, bavilo by vás to, tak si můžete nainstalovat jiné aplikace a používat je. Tak, teď se dostáváme k tomu, co je vůbec aplikace Street Complete. Tak je to svobodná mobilní aplikace pro Android. Je svobodná, protože je pod licencí GPL3 a je pro Android, bohužel pravděpodobně právě protože je svobodná a že Apple se k aplikacím tohle typu staví velmi mateřsky, velmi jako nedobře. Takže jako na App Store moc svobodných aplikací nenajdete. Nevím, třeba jako v budoucnu to bude lepší, vím, že dneska, jak tady měl Marcel Koloja přednášku o předpisech Unie, tak vlastně v rámci jedných těch regulací by se tohleto mělo změnit a vlastně ten Apple by měl být přátelštější, donuceně teda, ale přátelštější k vývojářům a měl by umožnit je i instalaci z nějakých jiných aplikačních obchodů. Aplikaci Stream Complete můžete získat buď to z Androidu, což je takový alternativní, nechci říct obchod, protože tam se prostě neplatí za to, že si něco stáhnete, používáte, ale je to prostě takový repozitář aplikací, takže můžete instalovat odtamtud a pokud z nějakého důvodu nechcete, tak můžete použít klasicky Google Play. Nevím, jestli to je úplně přesně ta samá verze, já si myslím, že úplně ne, že v té verzi pro ten Android tam něco možná jako není, co využívá ty googlovské funkce, ale jako nejsem, jako nevím, jo, jako to je tak typu. Cíl aplikace je, aby se dalo mapovat kdykoliv, kdekoliv a pro každýho. To znamená, aby člověk mohl, když má možnost a chuť, tak kdykoliv tam co nejjednodušeji chce co doplnit té mapy. Nebo je proč on do databáze, ale on se to potom zobrazí v té mapě. Protože to ještě odbočím trochu, ta mapa je jenom jeden způsob zobrazení těch dat, co v té databázi jsou, protože si můžete udělat třeba aplikaci na rozšířenou realitu a také vzít mobil, podívat se do ulice a ono mapu ukáže šipkama, kde jsou hospody, jaký jsou zrovna otevřený třeba. Jo, nebo chcete lavičku, ale chcete lavičku, která má operadlo, tak zase takhle to namíříte a ono vám to ukáže, tady 100 metrů je lavička, která má operadlo. Takže to je, nebo jiný způsob, můžete si zobrazovat nějaké statistiky. Nebo vyfiltrovávat si data, jo? Třeba pro nějaké městské úřady může být skvělá informace o tom, kde jsou jaký druhy povrchů ulic a v jakém jsou stavu.
Jo, protože tam se dá vlastně zaznamenávat, v jakém stavu to je, a tak se můžou podívat, ano, tady v této čtvrti máme prostě 60% v prachmizerném stavu, tak tam dáme peníze a tam opravíme ulice, třeba, jo, jako příklad. Používá se to stylem teď a tady, to znamená, jste na nějakém místě, ono vám to tam ukáže na mapě okolí, ukáže vám to tam ty úkoly a vy to tam řešíte. V podstatě by se nemělo dělat to, že si odjedete někam dál a tam něco jako upravíte, a vám ta aplikace bude i nadávat, ale jako dá se to velmi snadno překonat, jo? Protože vám to třeba nadává, máte takhle ulici, která je dlouhá 300 metrů a vidíte, že tam jsou všude stejný domy, mají stejný počet pater a když tady kliknete na ten vzdálený dům a dáte, že chcete nastavit počet pater, tak to na vás řve, že nejste na tom místě a že jako byste neměli. No? A jako tady to v tom případě samozřejmě to dává logiku, že je dobrý to překonat a prostě dát jako ano, chci to tam stejně přidat. Používá se to přes vazbu na účet u OpenStreetMap, to znamená, přihlásíte se stejným účtem, který máte standardně v OpenStreetMap a pod tím účtem se přidávají ty editace úplně stejně, jako kdybyste to editovali přes nějaký jiný editor, třeba ten ID nebo Potlatch nebo jaký jsou ty JOSM a ty další editory. Jestli jste někdy chytali Pokémony, já teda ne, ale jako někdy se to uvádí, že tohle je podobný tomu chytání Pokémonu, že někam prostě dojdete nebo to a tam prostě něco uděláte. Jsou tam za to odměny. Ty odměny spočívají v tom, že jednak vás to pochválí, že jste něco jako přidali nějaký počet úkolů určitýho typu, nebo splnili nějaký počet úkolů, přidali nějaký počet něčeho, třeba informací pro cyklisty nebo pro občany v běžném životě, nebo já nevím co všechno. A nějakou dobu vám to tam bude zpřístupňovat odkazy na zajímavé služby přímo v aplikaci. Ale bohužel po nějaké době se to vyčerpá a další už tam nepřibývají. Jo, takže nevím, kdy to přesně nastane, ale vím, že už jako nějakou dobu mi to tam nic nedalo. Takže má to nějaké limity. Co tam je relativně jako krátkou dobu v té aplikaci, tak to je podpora pro týmovou práci. Protože můžete vyrazit společně s víc lidma a řekněte si, uděláme tady tohleto území, prostě dáme dokupy. Ale teď je problém, abyste si nevezli do zelí, jo, aby to nebylo jako, že já jdu sem, ale teďka tam vyrazí někdo jiný a zbytečně si přiděláváte si práci, kroky a všecko, tak vlastně, když se zapne týmový režim, dá se tam, že to řeší tři lidi, tak ono to mezi ně rozhází ty úkoly, aby jste každý měl něco jiného. Ale jako zkušenosti s tím nemám, jo, to jenom vím, že to tam je takhle. Co to všechno umí? Doplňování vlastností výběrem bubliny. Máte mapu, za chvilku vidíte, zobrazí si tam bubliny, kde všude chybí nějaké informace. Kliknete prstem na tu bublinu, ono vám to zobrazí, co je potřeba doplnit, doplníte to. Jo, ty vlastnosti můžou být všeho chuť, jaký je povrch ulice, jestli lavička má opěradlo, kolik pater má budova, jaký je tvar střechy, elektrický sloup, jestli je betonový, ocelový a tak dále, tyhle všechny možné věci. Zase novější verze podporují překryvné vrstvy. Překryvná vrstva je něco, co se zobrazuje jako přes tu mapu a zobrazuje to informace jiným způsobem než ty bubliny. To znamená, třeba tohle se třeba hodně hodí pro osvětlení ulic. Jo, dřív to bylo tak, že se nás to ptalo na osvětlení nějaké ulice. A tam jste zase vybrali bublinu, je osvětlená ani osvětlená. A ten způsob práce nebyl úplně jako příjemný a pohodlný, takže postupně se došlo k tomu, že to bude lepší udělat jinak a můžete si vybrat překryvnou vrstvu pouliční osvětlení a tam vám to ukáže. To, co je červeně, tak ještě nebylo, tam nebyly zadané data, to, co je zeleně, tak je osvětlený, to, co je černě, je neosvětlený. On to má ještě nějaký další stavy, ale ty nejsou až tak jako rozšíření, takže tohle je, co vás primárně zajímá. A vy můžete jít a vidíte, tady je červeno, tak se tam zajdete podívat. Jsou tam lampy, nejsou tam lampy a můžete vyplňovat. To samé pro třeba povrchy ulic, to samé pro chodníky, cyklostezky, místa, předměty, ještě to ukážu za chvilku. Pak je tam potvrzování aktuálnosti vlastností. Když tam přidáváte nějakou vlastnost, tak se tam rovnou hodí ještě i datum, kdy se tam ta vlastnost nastavila. Což je dobrý k tomu, že se vás to po nějaké době zeptá znova, můžete si nastavit jak často, a potvrdíte, jestli to tam ještě je, jo, prostě přidáte tam hospodu a půjdete třeba za rok
Ona se vás to zeptá, jestli tam ta hospoda ještě je. Prostě vlastně může stát, že není, jako se to mění občas. Jo, to samé i jestli tam je třeba lavička, odpadkový koš, nevím co. Prostě, jako potruze to po nějaký době. Čím se zajistuje za první aktuálnost a za druhý, i když si takzvaně vyčistíte nějaký území, tak za chvilku vás to tam začne otravovat znova a máte zase co dělat. Rozdělování cest s různýma vlastnostma. Běžně se stává, že tam je zanesená nějaká cesta. Teďka zjišťujete, že tady je kus vydlážděný, pak je kus asfalt, pak je jenom nějaká udusaná hlína nebo něco. Tak si můžete přímo v tom dojít na to místo toho. Tady to končí ten třeba asfalt nebo něco, dáte si tady rozdělit, pojdete zase rozdělit a pak tam dáte rovnou ty povrchy, co tam jsou. Jo, takže můžete přímo takhle jakoby rozdělovat si ty prvky a nastavovat vlastnosti pro ty jejich části. Změna pozice prvků. Běžně se stane, že třeba jsou někde kontejnery na tříděný odpad a ukáže se, že tam překáží, tak je posunou třeba za roh takhle nebo prostě někam kousek. Jo, tak můžete potom, vidíte, že to není na tom správném místě, tak to můžete posunout, ale má to nějaký limit. Jo, prostě nedovolí vám to posunout to o půl kilometru třeba. Jo, je to nějak jako do desítek metrů. Co dál můžete? Vkládat stopy z GPS. Najdete cestu k reálné mapě a můžete si zapnout záznam GPSky a tu cestu si projít. Teď už to není tak důležité, jako to bylo dřív, protože třeba Praha a možná nějaké jiné města měly už i v minulosti dobré pokrytí fotomapama s velkým rozlišením. Pro zbytek území Česka to neplatilo a dneska už to platí. To znamená, katastrální úřad poskytnul nějaký fotomapy pod rozumnýma podmínkama licenčníma, takže aktuálně jsou tam dostupný a můžete normálně v editoru na webu můžete kreslit cesty podle té fotomapy. Většinou je to přesnější než ta GPSka. Jo, ale někdy se může stát, že to prostě jako jinak nejde, protože tam třeba něco překáží ve výhledu a prostě jako z té mapy to nevidíte, té fotomapy. Problém je, že když tam překáží něco takhle, tak to překáží často i ty GPSce. Jo, třeba jsem chtěl takhle mapovat nějaké cesty v lese a nedostal jsem se k rozumí pozici ani z fotomapy, ani z GPSky. Dají se kladat poznámky, nebo řešit poznámky taky, když tam někdo nějakou poznámku napsal. To znamená taky prostě, tady vidíte něco, co nemůžete přijat tou aplikací, tak tam dáte poznámku a pak někdo jiný, nebo i vy přímo na tom webu uděláte tu operaci, která je potřeba. Můžete i řešit, někdo tam něco dá, že tam třeba neviděl nějakou provozovnu, ale nezadalí tam, tak se podíváte, jo, je tam ta provozovna, tak ji tam přidáte a dáte, že ta poznámka je vyřešená. Tak, teď se podíváme, jak to vypadá. Tady vlastně to první, to je tady někde kousek, já mám pocit, to je ta nejbližší křižovatka, tak jsem se úplně jistý. A tam vidíte vlastně hned několik typů úkolů. Tady to, co je takhle vlevo, to je tvar střechy. Tamhle to, tak je ten chodec s tou holí, tak to je, jestli tam je na přechodu hmatová dlažba, takzvaná, jak to zmíněný. To jsou takový ty jako výstupky, co vlastně se dá, když tam si to někdo ohmatá tou holí, tak jako pozná, že tady je ten přechod. Tamhle to vlevo, to je šířka pro průjezd vozejku, což je typický, jsou nějaký sloupky, aby tam nejezdily auta. Takže o to potom, jak je široký to, co zbývá. Jo, tak tím způsobem se to tam dá doplnit. A tady tyhle ty pejvky, tak to je právě potvrzování aktuálnosti, o kterém jsem mluvil. To, co jsou ty malé puntíky, tak to jsou nějaký další úkoly, které se ale nezobrazují proto, že za prvý tady v tom případě příliš má malý zoom, to znamená, když to zazoomujete víc, tak se zobrazí. A někdy se ani tehdy nemůžou zobrazit a zobrazí se, až vyřešíte ty okolo. Je to kvůli tomu, aby to tam nebylo vlastně nahňácaně přehledně, tak se to zobrazuje jenom prostě v nějakém takovém intervalu, aby se to dalo na to rozumně koukat a rozumně vybírat ty bubliny. Takže tady vyberete třeba tu matovou dlažbu, ono vám to samo zazoomuje, abyste to viděli jako takhle, jak to vypadá co nejblíž, a tady můžete doplnit. Je to teda, jak je přechod na semaforem, má dlažbu matovou nebo nemá.
Další odpovědi v tom případě jsou, že matová dražba je jenom na jedné straně, což se tak nikdy stává, anebo je to, je to nějaká specifická situace, ale ten může to doplnit poznámku. Což to může být typicky třeba v případě, že to tam je rozkopaný a vy tam můžete doplnit, že probíhá rekonstrukce a po nějaké době se tomu někdo vrátí a dokončí to. Tady je to potvrzování aktuálnosti. Jo, je tady nějaký květiny floris a pokud tam to květinářství ještě je a jmenuje se stejně, tak dáte ano. Jo, potom tady pod těmi dalšími odpověďma je něco ve stylu, má to jinou pozici třeba, jo, takže si to můžete posunout, zjistíte, že to je sice třeba tady plus minus, ale na druhém konci baráku, tak to můžete posunout. Tady jsou ty překryvné vrstvy. Můžete nechat žádný, to znamená, že se nic zobrazovat nebude, poloviční osvětlení, povrchy a tak dále. Toto všechno si můžete vybrat. Něco není moc relevantní, třeba ty adresy u nás moc relevantní nejsou, protože drtivá většina adres se tahá přímo z Hujanu, registru adres a tak dále, který je vlastně autoritativní zdroj. Jsou tam taky chyby, to je pravda, ale vlastně drtivé většině případů není potřeba adresy doplňovat. To ostatní, to si myslím, že má relevanci velkou. Tady třeba vidíte, tohleto je pouliční osvětlení. Vidíte nahoře ikonu, vedle toho těch pizza boxů, nebo jak se tomu říká, tak je to vlevo, tak to je, tam je lampa, takže vidíte. A tady to, to co je zelený, tak to jsou osvětlené ulice, tam je nějaká černá cesta, která není osvětlená, a to, co je červený, tak tam ještě data nejsou. Takže pokud by vás tohle to zajímalo, můžete si zajít do těch červených ulic, podívat se a doplnit to tam. Tohle je něco podobného, ale je to pro povrchy. Tady to teda už není tak jako náhodný, ale těch červených pořád jsou ulice, kde nejsou doplněné informace a ty modrý, to znamená, že to je nějaký asfalt. Pak tam budou jiný barvy, které budou znamenat zase jiný povrchy. Co tady ještě můžete vidět, ty bubliny, které tu jsou, tak tadyhle vlevo, co se skrývá, tam je nějaká pumpička, to bývá, když je třeba obchod s kolama, tak se vás to zeptá, jestli tam zedofouknou pneumatiky. Tady vpravo parkoviště, je tam dole, tak se to ptá, jestli to parkoviště je placené. Tamhle nahoře bublina, jestli autobusová zastávka má přístřešek. Tam ještě něco dalšího, myslím, že jsem viděl všechno, nebo mluvím o všem. Tak, ještě pokračujeme v těch překrutných vrstvách. Tady to jsou chodníky a zobrazují se i teda jako cesty pro chodce, s tím, že pak může nastat ta situace, která je tady. V OpenStreetMap se dají totiž chodníky mapovat dvojím způsobem. Buď to se mapují jako vlastnost ulice, respektive silnice, anebo se mapují samostatně. Každý má svoje. Něco je výhodnější pro nějaké routování a podobně, něco je zase pro nějaké jiné účely, ale každopádně by to mělo být nahapované tak, aby to bylo kompatibilní. To znamená, aby byl v nějakém konkrétním místě použitý jenom jeden způsob. Což tady třeba vidíte, že tady jsou chodníky namapované nějak samostatně a v rámci ulice to namapované není. Takže tam potom vyberete tu ulici a tam se vám zobrazí volba mapováno samostatně, nebo tak nějak se to jmenuje, a dáte tam, že to je napomený samostatně a ono to už zmizí a nebude to tam. Tady to samé pro parkování, vlastně parkoviště, tam je to asi trošku jinak ještě, ale taky prostě parkoviště jsou ve vrstvě, tady jsou parkoviště samostatně a tady takhle podle toho je zase červená není namapovaná, černý je, že se tam parkovat nesmí a tadyhle nějaké parkování je, ale myslím, že to je všecko, ne, možná tam, ne, je to červený, tak, ne, tak to není namapovaný. Takže tak, no. Tady jenom ukázka k těm adresám, jo, prostě popisní orientační a ulice, ale to je jenom pro úplnost. Tak. Když chcete přidávat přes překrnou vrstvu nějaký druh místa, takzvaně, což je nějaká provozovna, tak máte tam takový zaměřovací kříž, jaký vidíte tady v prostředku, a když dáte plus, tak vám tam vyskočí takový ty nejčastější typy a pokud je to něco z toho, tak to můžete rovnou přidat. Pokud to je něco, co tam nevidíte,
já nevím, prostě třeba pojišťovna, tak začnete psát nahoru do toho pole a ono vám to nabízí. Takže potom to tak doplníte přímo to, co tam je, s tím, že takový ty nejtypičtější značky, myslím, myšlo na obchodní značky, ty tam vždycky jdou přímo. To znamená, když vidíte supermarket Albert, tak tam napíšete Albert a ono vám to rovnou tam vloží i ten název. Jinak ty názvy se tam vkládají ručně, to je ještě další potom fáze. A teda nejenom, že tam vloží název, ale tam jsou ještě potom nějaký vazby na Wikidata a podobně, jo, je to prostě takový bohatší. Tady na tom dalším vidíte ty věci, a je to v tom případě, jsou to lavičky, koše, lampy, stromy a tak dále. Tady zase ty fajfky jsou potvrzování toho, že platí nějaké vlastnosti a to, co se zobrazuje mimo, tak to je jenom, že to tam je a vy to můžete nějakým způsobem editovat. To znamená, můžete to třeba i posunout nebo tomu něco změnit, ale v omezené míře, jako ta aplikace není na nějaký rozsáhlý editace. Když chcete něco přidat, zase vyskočí něco podobného, doplníte to tam. Tady je overlay pro typy budov, takže když vyberete nějakou budovu, třeba tady nějak červený, ty ještě nejsou, nemají nastavený typ, tak se vám zobrazí taková nějaká volba, kde jsou kategorie budov, vidíte, že to je obytná, tak dáte obytnou a tam jsou různý varianty. Ono to není někdy úplně jednoduchý rozlišit, co je co, jo, protože když jdete po ulici, jsou tam všude veliký domy, tak nepoznáte na venek, jestli to je bytový dům, nebo jestli to jsou kanceláře. Někdy se to dá, protože vidíte zvonky, jestli tam jsou napsaný lidi, nebo jestli tam jsou firmy, nebo to, tak se to nějak dá rozložit. Nebo to je někdy půl na půl a je to těžký. Ale jako ve většině případů můžete něco z toho vybrat. Můžete měnit i typy u budov, které tam jsou. Když vidíte, že to je prostě hotel a je tam vybráno, že to je bytový dům, tak to změníte. Měření šířek a výšek. Jak jsem tam ukazoval ten vozek, tak to je zrovna typický případ toho, že je tam potřeba změřit nějakým způsobem tu šířku. Což můžete dělat víc způsobama, jako můžete mít kapesní metr, roztáhnete, měříte, ale už je to nějaký větší rozměr, tak už je to těžší. Kdysi dávno, teda no to není moc dávno, ale tak 3 roky, tam přibyla funkce na měření v rozšířené realitě. Záhy se ukázalo, že to je licenčně problém, že to tam nemůže být, tak to vyčlenili do samostatné aplikace Stitch Manager a z licenčních důvodů je ta aplikace jenom na Google Play, znamená přes Android tam nedostanete. Problém je, že to nefunguje úplně spolehlivě, možná teďka už jo, já už jsem to asi 2 roky nepoužíval, tak nevím, ale jako občas to měřilo na prostý house numera a co je nepříjemné, musíte do vozovky. Když máte prostě nějakou ulici, která má hustý provoz, tak prostě musíte tam někam vlít a teď tam něco měřit, nebo tam jít v noci. Tam nic nejezdí a není to úplně bezpečný. Takže co doporučuju? Investujte pár stovek a kupte si laserový měřidlo. Což je taková krabička, třeba Lidl má za 400. A takhle jdete k obrubníku, teď to dáte, a měříte na ten protější obrubník a on vám to rovnou ukáže, že to je prostě, já nevím, 3,20 m nebo prostě nějaká šířka taková. Můžete teď měřit i vejšky, jo? Tam jsou někdy třeba průjezdy pod mostama a podobně, tak zase dáte na zem, měříte, v tom nejvyšším bodě, nebo nejvyšším, v tom vlastně ne nejvyšším, ale takovým tom, jako, jak se projíždí, aby to bylo něco projede, pokud tam není značka. Jo, tady vidíte tu aplikaci, jak vypadá, nevím, jak moc se to vidět zezadu, ale jo, tady jsou prostě ukázky, jak to vlastně měří, ale on to právě vždy měřil úplně nesmyslně. Tak, jdeme na poznámky a stopy. Poznámka přidáte velmi snadno tím, že tam podržíte prst, vyskočí nabídka, dáte přidat poznámku. Můžete napsat text, můžete udělat fotky, myslím, že 4 nebo 5 jich tam vejde, který se teda, oni se uloží na nějaký ten server westnorthost.de a odkazy si hodili ty poznámky, takže pak vlastně, když se to někdo otevře na webu, tak se tam rozklikne ty obrázky, nebo i tady to jde a vlastně může to tam upravit, jak je potřeba. Tohle je ta GPS stopa,
která vlastně není nic jiného než taky poznámka, akorát s tím rozdílem, že tam ještě přibede to GPX soubor, který se uloží, ale zase přímo na server OpenStreetMap a vytvoří se tam odkaz poznámky. Takže potom můžete otevřít si to a přikreslit si nějakou cestu nebo něco. Jo, tady je třeba ukázka, tady jsem vložil někdy v únoru poznámku. Tady je problém ten, že tohle je park, který je zdělaný relativně nedávno dokončený a v té fotomapě to prostě není tak, jak je to v aktuálním stavu. Jo, prostě je tam, něco tam je jinak. Takže jsem tam dal poznámku s fotkama a teďka to čeká na někoho, kdo si dá tu práci a všechno to tam nějak zanese, ale nevím, že to nebude jednoduché. Nastavení a výběr úkolů. Když si otevřete nastavení, tak si tam můžete jednak zpravovat předvolby, to znamená, můžete mít víc profilů a podle toho, kde se třeba nacházíte a podobně, tak tam mít různý sady úkolů a různý jiný další vlastnosti. A tady jsou třeba intervaly pro ověřování, to je, jak jsem mluvil, ty aktuálnosti. No a co je vlastně nejvýznamnější, tak to je výběr úkolů a jejich priorita. Máte tam nějakou před zaškrtanou sadu, s tím, že není zaškrtnutý všechno, protože třeba to, co je v těch překryvných vrstvách, tak je standardně tady zrušený, prostě nezobrazuje se to v těchto úkolech. Ale pokud to chcete, tak si to můžete zapnout. Stejně tak, když jste v Česku, tak tady prostě jsou nějaké, které jako se v Česku nezobrazují, protože nedávají význam. Referenční číslo a stávky, nevím, proč tam není, ale asi se to tady nějak jako globálně nepoužívá. No a můžete si měnit pořadí, jo, když chcete třeba, aby to, jestli zastávková přístřešek byla na prvním místě, jak si to hodíte takhle, nebo jestli chcete dřív řešit lavičku nebo něco, většinou to asi nemá význam, ale u čeho jsem si to třeba udělal, tak to je typ budov, protože vždycky nepoznáte, co je to za typ budovy a pokud ho máte s vyšší prioritou a nevyberete typ, tak se vás to nezeptá na střechu a na patra, což je blbý, že? Jako chcete doplnit další informace a nejde to. Tak je lepší si dát ten typ někam dál a vyplnit nejdřív patra, pak třeba typ střechy a pak teprve typ budovy. Ale může se stát někdy, že to ignoruje, ta aplikace, a většinou to má dobrý důvody, jo, protože někdy prostě to, jestli se zobrazí něco jiného, závisí na nějaký jiný vlastnosti. Takže i když to tady máte v nějakém pořadí, tak se to bude chovat trošku jinak. Jdeme k profilu a k odměnám a to, co s tím souvisí. Když si zobrazíte, vlastně kliknete na tu ikonu, to je tam vpravo nahoře, a dáte si můj profil, tak se vám zobrazí zhruba tohleto. Tohle je teda odskrolovaný dolů, protože vy vlastně uvidíte zhruba to samé, co tady. Tady je tento týden, to znamená pořadí v rámci Česka, pořadí globální, a nahoře je to samé, ale za celou dobu používání aplikace. Jo, takže tam se nám potom objeví nějaký mnohem jako jiný čísla. Prostě, když to budete používat dost intenzivně dlouho, tak tam bude ten jako vysoký pozice a naopak. No. Prostě to tak. Tady jsou aktivní dny a úspěchy, to je to, když to řekne, prostě nějak, jakoby, že to dá nějakou odměnu, ale nemusí to být odměna v tom smyslu, jako, že to něco zpřístupní nebo tak. Tady jsou mapovací dny, vlastně když jsem naposledy jsem prostě v týdny mapoval na poslední dobu, tak se to tady objevuje. Jo, tady třeba je tohle ten screenshot je někdy z minulého týdne, takže to tam pozdější dny tam nejsou. Tady jsou vlastně typy úkolů, tady je vidět, že jsem nejvíc vyřešil tvary střech, tak nějaké osvětlení, počty, pater a podobně, jako to klesá. Jo, ono to vychází z toho, co prostě se nabízí, jo. To není jako, kdybych si vybíral nějaký typy, ale prostě, co bylo na dispozici, tak to jsem použil a podle toho to napadalo se. No a tady tohleto, tady se takhle objevují odkazy na něco. Jo, nějaký jsou tam už, když nainstalujete aplikaci a začnete ji používat a potom vlastně v rámci těch odměn vám tady přibývají další. Jo, jestli to je něčemu užitečný, nevím, něco třeba pro někoho může být. No, chýlíme si k závěru. Zvolna. Takže, když budete mít pocit, že používání Stream Complete není taková ta pomoc, nebo prostě není to dostatečné, a chcete pomoct nějak ještě víc, z hlediska té mapy a toho všeho, co je okolo, tak
můžete dělat i různý jiné věci ještě. První věc je řešení poznámek. To znamená, podíváte se tam, nemyslím teďka tady v aplikaci, což samozřejmě lze taky, ale hlavně na tom webu, podíváte se na poznámky, které nejsou vyřešené a pokusíte se je vyřešit. Někdy to jde, někdy to nejde. Jo, jako někdy prostě to je to, že tam třeba probíhá rekonstrukce a není známý stav aktuální a vy to učíte třeba za 2 roky, vidíte, že tam prostě už stojí nějaký barák, tak doplníte ty údaje, jak jsou v aktuálním stavu. Další možností je hlášení chyb a náměty na vylepšení. A to se týká jak aplikace Street Complete, tak se to týká OpenStreetMap a týká se to prostě obecně i nějakých dalších nástrojů, které k tomu jsou. Jo, už prostě najdete chybu, tak ji můžete nahlásit a pravděpodobně někdo bude řešit. Neříkám, že ji třeba vždycky vyřeší, ale minimálně se tím bude zabývat. Můžete se vrhnout na beta testování, to znamená instalovat si nějakou verzi, která prostě ještě není úplně doladěná a můžete pomoct s tím testováním a laděním. Můžete překládat do jiných jazyků než angličtina. Jak už jsem říkal, čeština je přeložená prakticky 100%, ale pokud umíte nějaký jiný jazyk, a zjistíte, že je přeložený třeba 30% jenom, tak tam je pole neoraný. Můžete i opravovat chyby, můžete se podívat na vývoji. Jo, prostě je to Androidí aplikace, takže pokud si máte zkušenosti, tak můžete pomoct. Můžete podpořit finančně, tím myslím, jak vývoj aplikace, tak můžete vstoupit do jak místního spolku, tak i se stát členy té nadace. V té nadaci můžete být bezplatně, ale samozřejmě jako finanční příspěvky jsou vítané. Tak, když budete řešit nějaký problém, tak můžou být potřeba logy. Logům se dostanete tak, že se tlačítko, dáte si do aplikaci a zobrazí se vám tohleto. Tady zrovna žádný problém není, tady prostě jenom, že se něco načítalo, ale když to třeba spadne, tak tam najdete, co se stalo a může to pomoct vývojářům opravit problém. Přínosy používání. To samozřejmě jako je docela zřejmé, protože hlavní přínos je ten, že obohacujete tu ohromnou databázi, která se dá využít k nespočtu účelů, nespočtu aplikací, služeb, všem možným a je to k dispozici všem svobodně. No, prostě, jo, jako lidi třeba nějakým způsobem přidávají informace do služby mapy.cz nebo do map Google a podobně, což jako na jednu stranu je super, že to pomůže jiným lidem a na druhou stranu ta firma si s tím nějakým způsobem naloží, jakože třeba si vybere, co tam nechá, co tam nenechá, podle toho, kdo zaplatí. Jo, je to takový prostě pomáhá to někomu jinému, ale prostě ne, může to dopadnout věci. Když to přidáváte sem, tak jako pravděpodobno, že pomůžete někomu jinému, pokud to bude relevantní informace, tak jako poměrně jako nedůvodová. Jo, jsou samozřejmě takový lidi, co přidávají do OpenStreetMap nějaký nesmysly, i třeba někdy v dobrý víře, ale nesmysly a pak to nepomáhá, ale jako když budete v tom přistupovat rozumně, tak samozřejmě to pomůže. Další přínos je ten, že když jdete někam a nemáte nějaký jako jiný cíl, třeba se prohlížet přírodu nebo tak, nebo památky, tak můžete doplňovat informace. To též, když čekáte na zastávce, jste někde prostě, kde jste nebyli, jediný cíl je počkat na to, až přijede autobus, tak se můžete podívat po okolí a doplnit nějaké informace. Když už jako takový ty typický místa, kde se pohybujete, máte celý takový vyčištěný, prostě už tam nejsou ty úkoly, tak se můžete vydat i jinam a poznávat okolí. Jo, prostě podíváte se do nějakých míst, kde jste nebyli a zároveň doplníte informace do OpenStreetMap. Další věc je zamýšlení se nad prostředím. Jo? Když takhle procházíte, tak zjišťujete, že třeba někde chybí lavičky, přestože by bylo dobré, aby tam byly, nebo že nemáte kam vyhodit odpadky, protože prostě jdete nějakým místem, kde jste nebyli a fakt jako tam ten koš tam žádný není. No, a podobně, nebo že je někde rozbitá ulice a chtěla by opravit, tak můžete zamyslet a pak třeba, já nevím, napsat na úřad nebo si něco udělat. Používání Street Complete má taky nějaký úskalí. Já vás nechci odrazovat od používání, ale tohle je takový, jako na co si dát pozor. První je to, že vám to zpomalí chůzi, protože ve svižný chůzi doplňovat informace je docela problém. Jako, občas jsem to zkoušel, ale nevedlo to k ničemu dobrému a věc, kdy to málem skončilo
nepříjemným úrazem. Takže pozor na to. Nebezpečí kolize, speciálně pokud se pohybujete na vozovce, tak pořád oči na šťopkách, jestli nejede nějaký auto nebo něco. Takže na to hodně pozor. Další věc, může vám to způsobit patologické změny v ruce. Když budete pořád chodit takhle, tak to zápěstí vás po nějaké době začne bolet, může se vám tam udělat nějaký nehezký věci, zánět a podobně, takže na to taky bacha, procvičovat ruku, když tak si prohazovat do levý a prostě na to nějaký takovýhle fígle. V zimě vám ta rukové mrznout, takže pokud máte rukavice, kterýma můžete fungovat na mobilu, tak to doporučuju. Další věc je, můžete vypadat hloupě nebo podezřelé. Ta první část ta ještě dobrá, ale blbý je, když jdete do nějaký takový třeba rezidenční zóny, kde jako tak vlastně někdo může mít pocit, že jste nějaký typář a že vlastně sbíráte informace pro zloděje, takže jako může na vás jít třeba hůl nebo psa nebo prostě něco, no, takže bacha na to, je lepší být trošku nenápadný. Problém je, že časem vyčerpáte úkoly, který máte v okolí, takže buď to pak musíte třeba si prodlužovat cesty do práce z práce nějak jako oklikou, nebo si dělat výlety nebo něco, nebo si jít prostě, no, tak teďka budu trošku klidnější v tomhletom. Co je nepříjemné, můžou líkovat informace. Odtamtát, když tam něco dáváte, tak ty informace se objeví veřejně a někdo to může zneužít. Jako třeba ten zloděj, který si typuje, tak jako ví, kudy chodíte a tohleto a jako může si říct, že zrovna nebudete v tu dobu doma a že chodíte typicky nějaký hodiny, tak jakože třeba to ono. A co ještě je hodně nepříjemný, takže se na některých telefonech může hodně rychle vybíjet baterka. Mně se to stalo zrovna třeba tady loni na Open Altu, že se mi takhle ta baterka vybila a nebylo to úplně dobrý. No a může vám vzniknout závislost, jo, na to, že to je taková droga, že jako, jak někdo chytá ty Pokémony, tak může vzniknout závislost i na tomhleto. Tak, to je jen taková připomínka. A když chcete vidět víc, bo chcete víc, tak ne vidět víc, ale chcete víc. SCE je upravená verze Sleep Complete. Je to verze, která umožňuje přidávat mnohem víc informací a dělat mnohem rozsáhlejší editace. Já s tím teda zkušenosti nemám, protože ty editace, když chci dělat nějaký větší, tak dělám na webu. Ale kdo to chce dělat v terénu, tak může použít i tohle. Obsahuje editační funkce, další. Něco se může chovat jinak a co je důležité, je to mnohem méně testovaný a může tam být víc chyb. Jo, protože to používá poměrně málo lidí, tak to jako se ty chyby nejsou vychytané. Tak, teďka když chcete vědět víc, tak první je, že se můžete podívat na web aplikace, tam se můžete prokliknout na GitHub, na Slack, na překlady, na možnosti finanční podpory. Pokud budete chtít používat aplikaci, musíte si založit účet, který najdete na OpenStreetMap. Tam též je samozřejmě editor, tam též jsou nějaké další informace, nějaké wiki stránky a podobně. Pokud chcete to samé, jako ve Sleep Complete dělat na webu, tak existuje aplikace Map Complete. Jo, tam vlastně děláte plus minus to samé, vypadá to trošku jinak, ale je to taky dobrá možnost. Je to v případě, když máte nějaké data, které jste získali v souhrnné podobě, jak chcete to tam naházet, třeba máte informace o tom, kde jsou kontejnery, tak to uděláte mnohem s nás tady, na tom webu. Ten rozšířený editor najdete tady, bohužel tady nemá vlastní web, takže jenom odkaz na ten GitHub. A to poslední je web toho spolku pro Českou republiku, s tím, že tam najdete velice podobnou mapu jako na OpenStreetMap.org, ovšem ta mapa je trošku přizpůsobená a má tam věci, které tam ta globální nemá. Tak. Takže to bylo všechno. Děkuji za pozornost. Jestli máte dotazy, rád odpovím, a jinak najdete mě na Fediverse, konkrétně na Mastodonu a můžete se to třeba ptát i tam. Přes tohle je to, jo. Já jsem se na servu.cz. Jo, díky za tady ten úvod pro mě do Sleep Complete, to jsem
To jsem neznal, ale je to zajímavý. A mě by zajímalo, tam bylo vysvětlené, jak jsou ty úkoly, které si člověk může vybrat, jako jak se zřadit a kterou tu podmnožinu z nich. Ale mě by zajímalo, odkud se jakoby bere celá ta sada těch úkolů. To je nějak jako zahardkodovaný v té aplikaci. Nebo jako, že třeba, když někdo vymyslí, že teď nějaký nový atribut by se mohl sbírat, tak to tady přibude v té aplikaci, nebo... Přibude to tam, no. Je to tam zadatovaný, protože vlastně každý ten... Nebo takhle, něco jakoby relativně jednoduchý, ale řada těch úkolů má nějaký specifiku. Třeba, když jsou tam ty povrchy silnic, tak je potřeba tam doplnit fotky, aby to bylo úplně jasný, co tam je. Že tam je třeba, nevím, prostě... úplně jasný, jaký je třeba rozdíl mezi jemným štěrkem a štěrkem. Jak vypadají betonový panely, jak vypadají nějaký jiný betonový podklad a podobně. A to samé třeba pro tady třeba tohle to je ano ne, že střeše, lavička ano ne, tohle je všechno ano ne, ale tam právě nějaké informace, které je potřeba doplňovat složitějším způsobem. A je potřeba přidat funkci do aplikace. Samozřejmě jako přidání něčeho jednoduchého, tak to jako to tam samozřejmě zadrátu, ale je to relativně jednoduchá práce, ale ještě přidat nějakou složitější funkci vyžaduje větší úsilí. Ale jako obecně platí, je to tam prostě všechno zadrátované. Jo, díky. Ještě někdo nějakou otázku?